Tak, pustíme se do velikonočního aranžma. Máme před sebou hmotu, která je zabalená vlastně celofánu, nebo může to být manžetka, která se používá okolo květin. Je to připravené převázaný líkem, protože líko je přírodní materiál a vlastně na Velikonoce působí tak jako, když máme slepičky, podestýlku, nebo tak nějak prostě musí to trošku navazovat atmosféru, když něco tvoříme. Vymyslela jsem, že použijeme břízy na stojato, na který potom, když je zkrátíme, uděláme z nich takové háčky, na který se dají zavěsit i vajíčka nebo jenom mašličky a tím vlastně ozdobíme ty břízy, které nejsou na kvet, vlastně ne na kvetlý, ale zelený. Ty břízy se dají za velkou vlastně napěstovat na ně lupínky. Momentálně tohle to břízna není. Teda. Tak. A budeme vpichovat květiny. Začneme karafiátem. Vedle karafiátu si dáme třeba gypsofilu a vyplňovat vlastně okolo těch větviček, aby to vypadalo jako zahrádka. Mezi to dám trošku zeleného, což eukalyptus, buxus, pistácie, něco, co nám dotvoří atmosféru jara. Tak, k tomu můžeme přidat statici, ta je taková pastelový barva, je pastelový barvy, takže zase bude to pěkně zbarvené. Okolo dáme santimky, které vlastně jsou jak rozkvetlý, co myslíte, sedmikrásky právě kvetoucí na trávníku. Takže tvoříme tak, aby nám to na nás působilo jaro. Letos jaro je hodně brzo, takže lidi mají touhu si to jaro vzít domů. Když je pozdě jaro, tak vlastně už ho máme na zahrádce a je to trošku jinak. Ty lidi to nemají takovou potřebu, ale teď potřebujeme mít kus jara, kus zahrádky doma, kterou si vytvoříme tím, že aranžujeme z jarní květiny. Jarní květina, vlastně tulipa, může být frézie, může se použít iris. Tak, když to dáme všechno takhle okolo, všechno pěkně seřezáváme a zapichujeme aspoň 2 cm do hmoty, aby si nasákávala vodu každá květina, každá ta zelená. Mezi ty květy vidíte, že ještě používáme i frézie, to jsou jenom výhonky frézií a zase to je jarní kytička, která tam jenom všechno pěkně dotvoří, doladí. Já vám podám vajíčka, ano, mám žlutá a zelená. Tak ještě výsadkou tam přidám. No, z jedné strany už je to pěkný, jak se to otočím. Pěkněte i ze zadu, nearanžujeme jenom z jedné strany, když tak máme trošku nižší všechno. Tulipán, ten karafián, ještě aspoň 2 cm, buď to zastrčit, anebo kratší. Tady paní to má moc pěkný. Tato má prostě tak, jak by to mělo být. Spíš nižší. Ono vlastně, čím my to uděláme vyšší, tím vlastně nám tam vznikají hodně mezery a musíme tam dát víc materiálu. Čím to uděláme vyšší, tak je to aranžma plnější a vypadá jakoby líp. Jo? To bychom museli tam udělat takovou bouli, ale to nechceme. Chceme jenom, vlastně většinou to aranžování už musí být nějaká představa předtím, než začneme dělat. Ne, že si začneme něco aranžovat, ale už trošičku, aby jsme věděli, co z toho chceme, kam se chceme dostat.
není možný prostě začít jenom tak bez hlavy píchat, pak to vytahovat a pak zase to zkoušet. Většinou už ty květiny, když se jednou vpíchnou, už se to po druhý nepodaří, jim ty stolky už jsou takový rozvěkaný, musí se znovu seřizávat a taky ta hmota je více rozpíchaná. I dětem to tak říkám, že když vpíchnou, musí to nechat, neopravovat. Jo? To vypadá to líp, když to je na opravu. Tak, teď já tady seříznu trošku ty vršky, tam budou vlastně ty mašličky, háčky na vajíčka, takhle budou vyset. A nebo tam můžou být jenom samotné mašličky. Jo?